Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Téma digitálního učebního materiálu JS15 je Budapešť, první část. Budapešť je hlavní město Maďarska, země s rozlohou o 14 000 km čtverečních větší než Česká republika a o málo menším počtem obyvatel. Země se skládá z 20 žup, je členem Evropské unie a Schengenského prostoru s vlastní měnou forint. Pokud chcete navštívit co nejvíce budapeštských památek, určitě využijete městské hromadné dopravy. Tu provozuje společnost BKV, která má mnohaletou tradici. Páteří veřejné dopravy jsou především autobusy. Jedná se o typicky tmavě modré staré vozy Ikarus, které jsou bohužel velmi poruchové, často se musí opravovat, nekomfortní, většina zařízení v nich nefunguje. V centru už jsou tyto staré autobusy nahrazeny novými Mercedes Citaro 2, ovšem obnova vozového parku je velmi pozvolná. Pokud potkáte v Budapešti tramvaj, tak pravděpodobně bude mít žluté zbarvení a bude pocházet z 80. let z Československé socialistické republiky. V centru již najdete moderní tramvaje Siemens. Metro je zde stále obsluhováno starými sovětskými hlučnými vozy, ovšem také jsou postupně nahrazeny novými. Vstup do metra stále kontrolují revizoři, jízdenka stojí 350 forintů a slevy jsou zde minimální. Hlavní jsou tři linky. Žlutá patří k nejstarším v Evropě a najdeme ji v centru. Červená je propojení Budy a Pešti. A modrá spojuje centrum města s okolními částmi Budapeště. Právě linka 3, modrá linka, má velké množství starých, zanedbaných špinavých stanic, které byly budovány v 70. letech a jsou obsluhovány nevzhlednými sovětskými vozy. Právě teď se můžete podívat do útrob budapešťského metra. Nápisy, orientace, cedule jsou podobné jako v metrech po celé Evropě. Důležité je najít vždy výstup, který je popsán jako Kiarot. Uvidíte moderní tramvaje, staré tramvaje, i když snahou společnosti BKV je dnes především modernizovat, a to právě za cenu mimořádně velkých nákladů na jízdenky. Především jsou zde myšlenky o něčem, jako je pražská open card, vybavení turnikety, čtečky karet, nových vozidel, a to především díky grantům z Evropské unie. Budování dalších tramvajových linek, opravy kolejí. To vše velkoryse chce Budapešť dokončit k roku 2016, což se při dnešním pohledu na stav metra, autobusu, trolejbusu jeví nepříliš reálné. Co je třeba pochválit, je výborné značení silnic a dálnic. Většina se rozbíhá z Budapešti a jsou značeny zkratkou M a číslo. Například M1 je významné spojení Budapešť-Vídeň, ze kterého můžete odbočit na Bratislavu a směrem do České republiky. M5 míří na Segedín, M7 na Balaton, Záhřeb a případně k moři. M0 je nový rozvíjející se městský okruh ve výstavbě. Budapešť leží na Dunaji, nejdůležitější splavné vodní cestě, která protéká zemí od severu k jihu. Doprava přes Dunaj je ve městě realizována díky 9 silničním mostům a 2 železničním mostům. Nejstarší a nejznámější je Secheny Lánzhíd, Secheny ho most.
Tento most, na který se právě díváme, se nazývá Most svobody. Také mu říkají Most Františka Josefa I. Most v pozadí, bílý, je Alžbětin most, pojmenován po choti Františka Josefa I. Budapešť je pochopitelně významný říční přístav na Dunaji. Spojuje střední Evropu a Černé moře. Hlavní nákladní přístaviště je na ostrově Čepel. Osobní lodě však kotví v centru Pešti. Dunaj protéká Budapeští po délce 28 km a tvoří několik ostrovů. Jeden z nich, Čepel, jsme zmínili jako hlavní nákladiště dopravy po Dunaji. A druhý ostrov, Markétin, má řadu historických pozoruhodností. Průtok Dunaje je 2330 metrů krychlových za sekundu a šířka Dunaje je závislá na místě, ve kterém Dunaj sledujeme. Například Most svobody má délku přes 300 metrů. Na prudkém kopci, ze kterého je nádherný výhled na Budapešť, stojí gigantická 14-metrová socha svobody z bronzu na 26-metrovém podstavci. Odhalena byla v roce 1947 na počest výročí osvobození a dnes je to symbol Budapešti. Je to ženská postava, která drží palmovou ratolest a u nohou jsou symboly pokroku a boje se zlem. Pod kopcem je jeskyní kostel svatý Gelert, vysekaný do skály, který se může pyšnit sochou svatého Pavla s havranem na rameni. Právě se díváte na budínskou stranu Mostu svobody. Najdeme zde úžasný lázeňský hotel Gelert, který byl vybudován v secesním stylu s termálními prameny. V místě stál kdysi jeden z nejstarších lázeňských hotelů v Budapešti. Součástí tohoto hotelu je krytý venkovní bazén, termální bazény, parní lázně, turecké lázně, sauny, masáže. Je mimořádně hodně navštěvovaný, především díky luxusu, odpočinku, výřivým vanám se sochami, mozaikami, díky barevným oknům se vytváří hra světel, jsou zde mramorové sloupy a lví hlavy chrlící vodu. Prostě pro návštěvníka jde o jedinečný zážitek. Lázně Rudas patří k dochovaným památkám osmanské nadvlády, kdy se propojovala uherská a osmanská kultura. Nachází se na úpatí Budínských vrchů. Po znovudobytí Budapešti se budova začíná rozvíjet a zvětšovat. Lázně poukazují na dlouhou tradici lázeňství a parních koupelí, které jsou pro Maďarsko velmi typické. Dnes zde najdeme krytý bazén s lázněmi, plaveckou halou se saunou a párou. V blízkosti jsou také horké prameny a zdroje pitné vody. Úžasná je zde léčba artritidy, nemoci kloubů a kosterního systému. Právě přecházíme k obrovskému hradnímu komplexu, který se rozkládá na vrchu Várheď ve výšce 180 metrů nad mořem. Oblasti se říká Hradní čtvrť nebo také Budají v Hornedět. Komplex je dlouhý 1,5 km a v určitých místech je i půl kilometru široký. V současné době prochází velkou rekonstrukcí, je zde řada strojů, lešení, brány jsou zavřené. Najdeme v tomto místě památky starého města, Královský palác, Matyášův chrám, rybářskou baštu, národní galerii, muzea, kostely a různé historické budovy. Hrad a pevnost vznikaly ve 13. století po vpádu Tatarů, kdy zde přinesl sídlo Bela IV. Pevnost byla následně rozšiřována, najdeme zde jednak středověké hradby, ale i renesanční okna či barokní fasádu. Sechény Lánzhíd je řetězový most, nejstarší a nejznámější spojení přes Dunaj v Budapešti. Je to také symbol hlavního města. Vystavěn byl Ištvánem Sechenym po velkých záplavách. Stavba trvala 10 let a most byl dokončen v roce 1849.
Ovšem na konci druhé světové války byl vyhozen do vzduchu německou armádou, musel projít rekonstrukcí a znovu byl otevřen v roce 1949. Ovšem i po roce 1949 musely probíhat další rekonstrukce. Na mostě si můžete všimnout úžasných detailů a především celému mostu dominují čtyři kamenní lvy. Tento most patří mezi největší visuté mosty Evropy, váží 5200 tun a mezi pilíři je vzdálenost 200 metrů. Je to významná spojnice dvou částí Budapešti, a to Budy a Pešti, nebo taky chcete-li Budína a Pešti. Hrad Buda, neboli také Budínský hrad, má v centrální části královský palác, který byl několikrát obléhán a málem zničen. Dominující je obří neoklasicistní kopule, která nahradila neobarokní, ta byla zničena za druhé světové války. Hrad postihly různé živly, zemětřesení, požáry, války a právě při současných rekonstrukcích se můžeme jenom těšit, jak bude vypadat celý komplex po uzavření všech oprav. Do tohoto dílu se nám již více informací o Budapešti nevlezlo, proto se můžete podívat na digitální učební materiál JS16, který se bude věnovat dalším významným památkám a částem Budapeště.